Shouken Yoken na zdraví. Vítám vás u Petury Resident Evil 3 Nemesis, originál z roku 1979. Rozhodně jste si všimli, že začínám na úplně jiném místě, než jsme skončili. No protože, jak jsem tak koukala, kolik času mi nějak tak vychází a zbývá. Tak to právě došlo tak pitomně, že jsme teďko měli půl hodinu a pak 10 minut asi jenom podělané titulky. Takže to bychom právě určitě nechtěli, aby to bylo takhle nudný. Tak jsem to radši přijala a říkám, nějak nic extra se nedělo. A nejspíš to nebude jediná věc, kterou budu muset v tuto 25. výročí té herní série Resident Evil udělat. Nejspíš se vyprnu na ten obsah těch knih, to vám prostě řeknu na začátku. Teď já to tak stejně dřív vždycky dělala, že jsem na začátku hry řekla v obsah hry, o co v tom jde, abych nějak vás zasvětila do děla. Ježišmarja, do děje, jak to mluvím zase. A nějak tak víc jsem to už pak neřešila prostě. Já říkám, to už je v pohodě. Šestá kniha je podle hry, sedmá taky, takže to nemusíme nějak extra řešit. Prostě to řeknu na začátku hry a tečka prostě. A na první části teda Resident Evil Code Veronica, Resident Evil Zero, prostě budete mít tu fotku, ten přebal ty knihy, to je celý takhle. Takže takový infíčko, protože říká to stříhání je šílený. Já totiž vím, jak by to dopadalo. Že by to prostě nešlo, že bych pak musela prostě koudnout do těch poznámek, co mám na mobilu. Rychle to odkecat ten kousek, co vím. Vypnout kameru, kouknout se, zapnout, odkecat a takhle furt dokola několikrát, nejmíň 10krát. Ne-li víckrát, protože je tam to jako fakt dost. Bude vědět, že koukám do mobilu. Takže takhle celý. Ne? Já mám pocit, že jsme tady už byli. No to jsme sice tady byli, ale ten klíř jsme ještě předtím nepoužili. Le? No tak halo. No sláva, jsem si říkal, co se děje, to trvalo tak podezřele dlouho, že jsem si říkal, no teď nás to vykopne, teď si to ještě nebude pamatovat tu pozici a všechno znova. Takže mi ono už stačilo, že jsem musela dohrávat těch pár 10 minut, tak jsem to právě šoupala dopředu. Protože ono by to fakticky vyšlo tak pitomně. Ne, teď jsem chtěla něco říct. A pak, kdybych to řekla, bych vám možná mohla vytvořit falešnou naději, že byste mysleli, že něco bude, a pak by přišel první červenec a pak byste zase musela volat, no, ale to nevyšlo, ale to nebude. Jako já nevím, jestli prostorově unavený dělá prostředí to moderní prostředí jenom v Resident Evil 1.5 nebo i tady. Já bych řekl, že to mě už to moderní prostředí takový to technicky jako unavuje i tady. A že to bude i v Code Veronica. Já jsem to ani netrénoval, sakra, fakt jako už to klepe na pupek, tím pádem jak jsem vynechal ten obsah té knihy, tak už to tady máme vlastně už zítra. Já se fakt divím, že jsem se ještě po té práci dneska dokopala k tomu videu. Já říkám, už bude konec. Už to klepe na dveře. No hele, jestli jsem řekla předtím klepe na pupek, tak já to říkám, u čehokoliv ani nemusí nudně vodní tě. Prej taky ti dali, prej no jo, ono už klepe na pupek. Prej mají to moc hezky udělaný, celý zlatý, škoda, že já to nevidím.
a tady jsem měl alarmy a železka mě nějak divně šokem. Já jsem si říkal nějaký hučení. Tak je to tím, že prostě jsem přitom pořád hlásil zvojku, co je tohle? Já hajo odpočet výbuchu zase, likvidace města. No a teď ještě za zadkem tohle ta mrcha. Zase. Takže máme 4 minutes to save the world. 4 minuty na zachránu světa. Nebo spíš odsad vypadnu, toto zachránu světa. Ano, děje se to jenom v Raccoon City, ne někde po celém světě. A to bylo taky v plánu, že to bylo zahnutý celý svět. A nějaká Madonna, Justin Timberlake nám nepomůžou s těma 4 minutama. Jo, to je vtipno zasvěcený. Song od Madonna, Justin Timberlake a 4 minutes právě, takže to je vtipno zasvěcený. Tahá mě to! Hej, ty co po mně švíkáš, ty baletko? Jo, to určitě bude baletka. No vždycky, když na mě okejhák a má něco vybuchnout, tak není na to poštvat na nás nějakou nemezis. Říkám, nevím, jaký to má vůbec rol. Říkám, že je to ta nemezis, že to má vlastně ženský rol. Tohle čeště, tak může. Bálím, bálím. Nedej tomu šanci, palto, co to dá. Jihí, jihí, kyš, kyš. Co to dělá? Je to celá, je to celá. Revolver, to chci teda vidět. Já si myslím, že používám nějakou svatý zbraně, to bych chtěl spíš shotgun, brokovnici, nebo možná kalašnikov, nebo ne, takovej plamenomet. Kdo by řekl, že ten revolver na to zabere? Já teda ne. Co to? To je pevná pahnusárna. Ty to už stačí uběhnout 2 minuty. Ty to by řekl, že 2 minuty, to je chvilička. Ale ono to někdy může být 2 minuty. Dost dlouhá doba. Momentálně v tomto případě. Já si myslím, že teďka zase opět naším jediným úkolem. Musím prostě vypadnout, tady se určitě nebudeme nějak dlouho zdržovat a dělat tady nějaký puzzle. I kdyby tady teda nějaký jakože měli být, což já nejsou. Ne, myslím, že se nemá, já myslím kafíčko. Jej, barván. Jo, teď to tady zase celý boukne a to bude jízda. Pěkná citlovačka. He? Barování. Jasné, všichni asi neprodleně evakuují, jasně. Ta takový řeči znám, to mi ani nemusíte překládat. Prostě evakuace, že minut skončí, všechny se musí bezprodleně evakuovat. Jasně, znám to naspamě. Konečně ta hudba. Brámo. A stejně na to, že je nějaký krámek. Ale to jsou naháčí. Nezač tohle z toho. Počkat, to je tady, jo, bazooka, my máme asi bazooku. To je taková ta, no ty to je bazooka nejspíš. To byla ta raketa, ne? Já nevím, nevyznám se v tom tak úplně. Pro já co jim mám říkat, když se v tom nevyznám? Abo... Takhle skončíte na mizině, když necháte nějakého idiota navrovat auto a tak. Ahoj lidičky. Tady ještě pára, tak vítám, pojď. A pak, vítám mimo provoz, error, takový to by bylo. To je jako, záchody mimo provoz, použijte ten ve druhé věži. You must get out of here, damn it! To asi jo, no. Asi se to tady neválí jenom tak. Asi to tam nevejde. Ještě, že to leze to
že když máte prostě jednu věc a vezmete si tu druhou stejnou věc, takže vám to vezde do jednoho pole celý, a ne, že by vám to lezlo do jiného. To bylo už dobře udělat ve druhém díle, že vám to lezlo k sobě ty stejné věci. Přijela za to, že ještě v prvním díle jste si to tam museli kombinovat sami, ty náboje k náboju, jinak že jste to měli vedle sebe. Jo, tak to mám za to bylo, a já říkám, nejsem si jistá pořád. Budeme řešit, co bylo nebo nebylo. Já vím, co se děje přímo teď. Budeme řešit, co se děje teď. A nám jde přímo zcela jistě v okej, háj. Teď to bude zase epický výbuch. Doufám, že to nemůže vybuchnout v save roomu, ne? To by byla teda pěkná podpásovka té hry, co tady na nás zkouší. Hele, jako jen tak mimochodem, bobecht stát, nebo cheatnout, nebo prostě udělat nějaký glitch, něco tak za ně hacknout, bobecht stát systém, už je jenom úplně jednoduchý bobecht stát systému, jak přeskočit level ve starých Tomb Raiderch 1, 2, 3, v prvních třech dílech, no, tak říkám, bobecht stát, jde, nebo hacknout prostě, jde jakákoliv technika, když víte jak. Jen tak pro zajímavost, ho nějak Crash Bandicoot hacknul dřív PlayStation 1, takže to nějak přestalo pakat prostě. Prostě to bylo nějak zavirované, řekněme takhle. Ježišmarja, zástupy nemrtvých, teda mrtvých, ježiši zástupy nemrtvých, to už byly zombie, protože jo. A jdy, to jsou zombie. Aha, vlastně. Až na to, že to ty se zabídají. To není postříbřenou kulkou do hlavy. No, i když nevím, máme postříbřenou kulky, to asi ne. Takový to řešení, když člověk čte Drákule, je to úplně zblblý pak. No jo, asi takhle. Ne všichni zombíci v každé hře fungují stejně. To jako říkám. Já v Dead Islandu, Riptide, Máďa furt to nějaký zombický ženský. A bude furt, já nevím, kolikrát jsem to do ní napálila. Asi 20krát nevím, to bylo určitě. Ne víckrát. A ona se tam furt trajdala jakoby nic. Ona se furt zvedala, říkám, sakra ženská, zlámala jsem ti žebra už nevím 5krát a ty si tady furt jakoby nic. No a co je tohle za řídící místnost? No radar. Hello. To je zase halo. Co to? Tady pro něco pípa. You're still alive. Jsi stále naživ. Nikolaj? Sorry. Ten byl pět naživ. Ale dík. Podle knihy vůbec naživu bude neměl, a když je kniha podle hry, tak se to přece tak nebude naživu. Když je ten kreta po nás skvílí. Zase rozhodnutí. You want to get out of here alone? Is that your plan? So, takže ty se potřebuješ dostat sám, je to tvůj plán? Ne, chci zabít vás dva kluje. To tam není, to jsem si jen tak dopustil. Jo, hele, krapy to na skvělý popoření. Then why kill me? I'm not on their payroll. They want to eliminate me for reasons of their own. Já ti přestem kravá, to je snad horší, než když se míchá zákvas. Ježišmarja. Nic, nechte to bejt, to je takzvaná deformace spolání. Už je něco jak prostě upečenej chleba, to se spíš bude pevně prošlej chleba. Už svrdej si malé jetama. Nejde o chleba, jde o hru, jo. No, seká se to jasně. Chápeme. Jill, what happened? Ježišmarja, já jsem se řekla, že tam stojí ten blbec Nikola, a když byl přece ve vrtulníku. Nikolaj, se nemůžu bych nemohl mít se najednou. Sejmi nepřipadáš jako Španěl. No jako neříkej tady, Carlos, prostě nevypadáš Španěl, jsou prostě ne. This isn't over yet.
Ještě není po všem? I'm not giving up, Jill. We still have a chance. Já mám šanci, blablabla, nevzdávej se, Jill. Asi takhle, máte na to takových 15 minut bych to typla. Jill, that's it. We've got to find a way out of here. Je to, now. Najdeme cestu osm. Teď. Teda hned. No to. No to tam zase stojí to. Warning. Missile attack confirmed. Warning. Missile attack confirmed. Cože? Emergency level D. All personnel evacuate immediately. Jo, okamžitě evakuovat, je to tady za chvíli. Bomba. Co? Všechno se zavírá. Aj, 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 aj. And we are trapped here. Ne, nejsme to se právě otevřelo. Protože se zavírá, jsem uvězený. Ale to se neopak, to jsem otevřený. Když jsem otevřený, že ti vrata, tak mi to nedošlo. No, jsem manuál. No, z těch slov jsem teda celá zmatená. Auxiliary? Co je to za slovo do prdele? Automaticky. Počká. Elektrický okruh. No, aspoň to je to elektrický okruh. Teda serotat, no. Už tam není, proč tam pálím do toho? Tam se to něco hrnu. Nemo, to pak nemo, to je to po zemi. Budu myslet, že to mačkám zbůh darma. Co? Jak? Vždyť jsem to měla vypnutý, když jsem byla na menu. Jak mě sakra mohli zabít? Ale nic, teď víte, že tady se nechci dva. To je jenom láso a Spartu, neřešte. Myslím si, že příliš brzo tohle použít, nechci nic říkat, ale tohle se právě používá, protože to za chvíli má vybuchnout. Ticho, klid. Pozor, varuji vás. Proč už dělat tohle? Kurňa, co blbneš? Brej, proč už dělat tohle? A proč to neudělat? Jaký to mělo sakra důvod? Jen tak z prdele? Tak mi to když tak něco dělá, tak neví proč, kurňa. Co to blábylo? Kontrolní systém? Kontroluji. Warning. There is not enough power to activate the system. Jo, není dostatek sil k aktivaci systému. Jasně, chápu. To je nějaký kanistr, s čím tady běhám. Pekanistr. Ne, to je Nemezis. Finální stádí. To je fakt boss fight, kurňa. To je takový epic. Tohle musí v nové grafice vypadat nádherně. To je jako spomeně, to muselo vypadat nádherně. Škoda, že jsme to viděli normálně. Tam, jak můžu mluvit a přitom zabíjet, já vím, jak to dopadá.
No kanistr, blbe, prej kanistr. Nějaká zbraň, kdyby to došlo, to není kanistr. Já jsem Spartu je mod, ve kterém máte nekonečnou munici, tyjo, jak by se to tady kurňa hodilo? Teď to bude zase nějakou dobu trvat, když toho blba zabiju. Pokud já řík nezabije mě, protože se zdá, že mě podpalila nějakou svůj kyselinu. Tu pohod kyselinu, to by musela být kyselina z ohně. Eha, ale jestli to na zemi deštník. Co, kde? Vpravo. Znak korporace Umbrella, ne dešník jako na déšť, prosím vás, ježišmarja. Ta baterie je připojená. A teď uděláme radiální bomba a vybuchneme. Slyším, má to ještě takový podělaný hlas strojovej, takže to přesto řeme tam hudba. Tady se nám děje v skutku něco velkýho. Zase není to bůh jaká dokonalá grafika, ale stejně bych řekla, že super. Warning. System overheating. Enter cooldown mode. Ne, ti dám varování furt něco. To je tak vtipný, až se hned ani nesměju. Jo, ty se směješ každé kravně, já že se prej nesměju. Prej chtěl si vězit, já ti mám vězičky kolem hlavy, ha ha ha. It's over, Carlos. What are you talking about? Don't you hear that? There's a second chopper, and it's here to rescue you. But who is it?
Who could possibly be looking for me? Dove proviamo a It doesn't matter. We just have to be there when it lands. Na tom nezáleží. Musíme tam být, než přistanou, což je vrtulník. Tyjo, že by Chris. Nebo Leon. Ježišmarja, kdo je to? Není to pas? Co? Otevřený konec? Ne, máme tady finál video. Je tu finále, lidičky. Sláva. Thanks, you saved us. Couldn't let you die. Is it you? Are you ready to finish this? Get ready. It's coming! Yeah. Blíží se to, jo. It's the end. Je konec. Ano, opravdu je konec, opravdu. Řip. Nejsou to jen plané keci, opravdu to tady vidíme. Celý svůj kráse. Detonaci rakůřicky, jako když to všechno stáhne přívalová hlna, je spíš ohnivá hlna. Ne, Jill, žádný strachy, už je pořádě. A ještě na hard modu, tak super, Coach Veronika je to tady zítra. Now we have a rather unfortunate turn of events. It seems that the president and the federal council have judged that the president and the federal council have the best course of action. A jsem mi řekl, že to byl logicky Barry, protože Leon a Chris byli přece oba dva bohové, ne? Tak proč mi tam zbazil nějak z MacGyvera? Ne, že bych se na to koukal, ale nějak bych to připadl, že to asi tak nějak bude. A já si právě v tuto chvíli myslím, že to bude nejlepší zakončit, když se to tak pěkně sednělo. A to by bylo od Resident Evil 3 Nemesis. Tak všechno, takže nazdar a uvidíme se zase příště. Jak jsem říkala, konečně u Resident Evil Code Veronika, takže nazdar.